Kristus, nebo to vynechám. Přesto se nedá ani potrbat přes tohle. Dámy a pánové, v průsledu roku na třetím místě se umístil český Slavík. Na třetím? To je co? To je co? Co je to? Průser, jo? Na druhém místě. V průsledu roku jste zvolili, to mi teda opravdu nebude přes pisky. No zkusím to. Iveta Bartošová. Doufám, že ne Pavel. Teďka poprosím velmi slumit tu hudbu. Úplně. Přátelé, poprosím vás teďka skutečně o klid, protože Pavel. Jestliže se bavíme o těchto bezejmenných lidech, jako je IB, jestliže se bavíme o bezejmenných anketách, které jsou úplně zbytečné, tak jistě dobře víte, že průser může být někdy opravdu průse. Proto vás poprosím, abychom teďka byli zticha a podívali se na ten screen. Prosím, zhasněte. A toto se žádný Ivetě a nikomu nevyrovná. Mm-hmm.